Čau lidi, mé jméno je Mr. Preslík a já vás vítám u našeho dalšího videa. Je to opět z naší série ze hry Shakes and Fidget Private Server, který se jmenuje Sofedony EU. Takže doufám, že se vám to bude líbit, jdem na to. Takže, jak jste si mohli, pokud jste teda zhlédli první díl, tak můžete vidět, že jsme už tak trošku jsme už level 492, jak můžete vidět. Bohužel tady je pravý a tady je lak. Takže my si určitě půjdeme koupit nové věci, jelikož jsou asi mnohem lepší, teda podle mě. Bo nejsou mnohem lepší, ale aspoň o něco. Takže my se podíváme. Hned tady vidím, že je tady lepší rozmezí tady téhle, takže to určitě vezmeme. A hned pod ní další. No tak to je hodně lepší. No jako je lepší než všechny dohromady. Takže podle mě tady tyhle prodáme. Podíváme se hnedka, co to tady máme. 1071, určitě lepší. Tak. A hned tady máme další zbraň, která je na prd. Tak, my se podíváme na další, jestli náhodou tady něco nenajdeme. Je kytarka! Škoda. Je slabá. Hodně slabá. Tak, jak tady vidím, tak tady zatím nic není lepší. No, jsme mohli vzít. To je na prd. Jo, to vezmeme. Tak. Vezmeme, tady máme hned brýle, tak si je nasadíme. Špatné. Dobré, hodně dobré brnění. Takže to určitě vezmeme. Dáme to na sebe. A já si myslím, že už bychom mohli najít to první podzemí. A mohli bychom začít hrát. Já si tady ještě koupím tohle. A tohle už nechám v pokoji. Super. Tak dáme tady čaroobchod hnedka ze začátku. Tak. 1200, no můžeme to vzít. Vezmeme to. Teď 300, ježišmarja, my to koupíme a hned najdeme lepší. Tak. Vezmeme. Kurník. Tak, tohle prodáme. To je naprd, ale podle mě teďka bychom mohli najít nějaký ten dobrý elík. Jelikož prostě elík potřebuju moc. Jo, naštěstí, ten se docela šikne. Vezmeme si naštěstí, pak si dáme okřídlený elík a elík na inteligenci. Tak, jo, tohle je lepší. Vezmeme hnedka. Super. Já doufám, že teďka tady neslyšíte nějaké divné zvuky, protože teďka venku tady něco furt hraje, nějaké blbosti a takhle. Takže doufám, že to neslyšíte. Tak ano, tady máme okřídlený elík, tak si ho vezmeme, vypijem. Doufám, že ještě najdeme teda ten lektvar na inteligenci, sice podívejte, kolik máme životu. Ale podle mě stejně by se šiklo ještě určitě něco. Tak, super, výborně. Hned tady napadá strašně moc epiků. Super. Tak. Zkusíme najít, jestli nenajdeme, tak nevadí. Najdeme později. Tak. Nic dobrýho. Čekat. Nic dobrýho. Tak zkusíme najít teda klíč, třeba od vécka, anebo od podzemí, to by se docela šiklo. Tak jak nám to tady vypadá, na prd. Jo, ale tady tenhle quest je nejlepší, takže ten vezmeme. Tak, výborně. Tady ten náhrdelník ale potřebovat nebudeme, protože ten je strašně slabý. Tak, vezmeme zbrojírnu. Dáme. Ale podle mě já bych chtěl dostat kytaru.
Jako ne zaprvé, že je nejhezčí, samozřejmě, že je, ale no tak jako prostě, nevím, jak to mám myslet, prostě jak kytaru jsem se oblíbila, je strašně úžasná prostě. No, tak. Máme to hned tady a už jsme level 517. Výborně. Ale my chceme dostat klíč od prvního podzemí, protože už mi to fakt štve. Občas, když vám ty klíče nebudou padat, žádný strach, protože oni vám stejně jednou padnout musí. I když jste třeba level, dejme tomu 600 nebo takhle, stejně jako já 534, tak vám určitě musí padnout. Není možné, aby vám nepadl. Za nějakou tu dobu vám určitě padne, podle mě. Tak. Teda největší jako tady problém mi teda dělá hledat ty klíče zatím, ale questy jako jsou strašně dobrý. Questy jsou úžasné. Jo, máme tady hned hlavu, která je na nic. Vezmeme tady tenhle quest třeba. Tak. Přeskočíme, dáme. Tak, jsme 555, teďka jsme určitě větší. Ale my chceme už klíč od podzemí. Klíč od podzemí. My chceme klíč od podzemí. Nějak nepadá. Tak. A heleďme se, co pak tu máme. Klíč od VCčka. Klíč od VCčka. Super. Tak hned si koupíme Elíka, teda šmarja, jsem nebyl. Epic nějaký. A ne, toho spláchneme. Super. Tak, dáme VCčko. Tak a tam hodíme tady boty. Super, máme už čtvrtku a padli nám tady na průzkumníka. Bohužel my ještě víš nemáme, jelikož nemáme co? Podzemí. Ale docela mě to štve, protože to podzemí by mohlo být. Ale tak žádné strachy. Ježiš, to tolik XPček. Tak. Podle mě určitě dostaneme v další díle. Už jsme level 572. Za 2 party. No jo, padá hodně expů. Strašně moc. Tak ale už pojď. Jo, tady tyhle střepy, na ty jsem zapomněl. Těch střepů si vůbec nestřímejte, když si to dáte na sebe, tak to prostě zmizne. Nevím, nemůžete to prostě nějak dát na sebe. Dívejte, dám to na sebe. Co se nám stalo vůbec? Jenom se možná ještě tady... Ježiš. Tak názorně předvedu. Dívejte, nic nefunguje. Tak furt klikám, nic. Tak dám postavu. Tak jak jsem říkal. Dám hospodu. A co máme? Hnedka se mi to doplní. Tak. Ale no tak. Tak pojď už ten klíč. Nevadí. Tak dneska jsme protáčeli jen tak ze začátku. Jsme protáčeli. Ježiš, počkej. 1000, ježiš, tak ty jsou hodně dobré. Tak, zkusíme tady protočit. Tak. Zkusíme ještě, jestli tam náhodou nebude. Tak není. Není. Nějak nám nepadají dneska ty klíče. Hospodu dáme, zkusíme, prosím. Pojď, spadni. Jo, je to tady lidi. Ježiš, už jsem to. Je to tady, máme tady klíč. Jak vidíte, musí vám padnout. Nejde, aby vám nepadl prostě. A klíč je náš. Livko Kobra, nebo prostě nezajímáš. Výborně. Tak a já si myslím, že tohle určitě zasvěcené katakomby, tohle první podzemí necháme určitě na příští díl. Takže já doufám, že se vám ten druhý part z naší série Shakes and Fidget Private Server líbil. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a čau!